Ahoj termaři. Grafickým znázorněním různých stavů vlhkého vzduchu je Moliérův diagram. Ukážeme si, jak se v něm orientovat. Jdeme na to. Vzorce, které jsme si uvedli na vypočty vlhkého vzduchu, uznávám, nejsou úplně jednoduché, nedobře se pamatují a ne vždycky je s nima radost pracovat. No a právě proto existuje Moliérův diagram, který je grafickým znázorněním veličin vlhkého vzduchu. Protože s vlhkým vzduchem se nejčastěji pracuje při atmosférickém tlaku, tak tenhle ten diagram je v drtivé většině případů předpočítán pro atmosférický tlak, tedy pro jeden bar. Pokud by to ale bylo třeba, tak na internetu existují stránky, které vám dokážou přepočítat ten graf pro trošku jiný tlak. Co v tomto grafu vidíme? Tenhle ten graf, tak jako všechny ostatní, má dvě osy. A ta vodorovná, tady ta 0 až 20, to je měrná vlhkost. A její jednotkou zde jsou gramy vody na kilo suchého vzduchu. Ta svislá osa je entalpie, ale ta je trošku specifická. Protože na rozdíl od klasického YX grafu, kde ta svislá osa je kolmá na tu vodorovnou, tak si můžeme všimnout, že ta entalpie, která je tady znázorněna těmito černými čarami, není vodorovná, ale ona je takhle pod úhlem. Ono to souvisí s tou konstrukcí toho grafu, že on byl nějak otáčen, ale to, jak ten graf vznikl, nemá úplně smysl rozebírat. Pokud bychom z tohohle grafu odečítali, tak musíme držet na paměti to, že ty čísla 50, 45, 40, že to jsou kilojouly a jsou vstaženy na kilo suchého vzduchu. Potom tu je ale mrtě dalších čar, takže co ty znamenají? Tady ty světle-modré vodorovné liny 10, 20 a tak dále, tak to je teplota ve stupních celzie. Potom, co jsou to asi nejvýraznější čáry, jsou tady ty modré zakřivené. Když se podívám na to, k čemu vedou, což máme tady na, na pravé straně, tak to je relativní vlhkost. Měrná vlhkost, teplota, měrná entalpie a relativní vlhkost – to jsou základní veličiny, kterým prostě bez problému musím rozumět a musím být schopný je tady najít. Ty zbylé už se tak často nepoužívají, ale sem tam užití mít určitě můžou. A tady tyhle ty červené liny, které míří do tohoto bodu, ty mi popisují měrnou entalpy vlhčícího média, ať už vody nebo páry. A teďka se tomu dál nemusíme věnovat, více to rozebereme ve videu o vlhčení vzduchu. No a potom tady ty černé vodorovné liney, tak ty znázorňují hustotu toho vzduchu. Různých variant Moliérova grafu je mnoho. Můžou mít třeba větší měřítko, že můžou třeba zasahovat s tom svojí měrnou vlhkostí do 30, do 40, do 50 gramů na kilo suchého vzduchu, nebo zase můžou jít do vyšších teplot. U některých vyhotovení na té vodorovné ose třeba bývá ještě parciální tlak vodní páry. Dobře, to by byly základní veličiny, a teďka další věci. Ten graf se mi prakticky skládá ze dvou oblastí. Ty oblasti jsou rozděleny tady touto křivkou relativní vlhkosti 100%. To tedy znamená nasycený vzduch. Pokud se nacházíme s tím vzduchem nad tou křivkou, tak jsme v oblasti nenasyceného vzduchu. A to znamená, že ten vzduch ještě může nabírat nějakou vlhkost. A to vidíme tady na těch relativních vlhkostech. Tady má vlhkost 20, tady 40 a tak dále. Pokud bychom třeba vzduch o těchto parametrech ochlazovali, tady snižovali mu teplotu, tak projdeme tu hranici vlhkosti 100%. To ale neznamená, že tady v této oblasti je vlhkost větší než 100%. To nejde. Ten vzduch nemůže mít v sobě víc vlhkosti, než unese. Tahle oblast ale znamená, že ten vzduch je přesycený, to znamená, že ta vlhkost z něho kondenzuje. Už prostě té vody je tam tolik, že ten vzduch ji v sobě neudrží a ta vlhkost musí ven. No a nakonec si z toho grafu ukážeme, jak určovat veličiny daného stavu vlhkého vzduchu. Dejme tomu, že vím, že mám vzduch, který má teplotu 30 stupňů a relativní vlhkost 50%. Protože jde o 2D graf, tak je jasné, že na to, abych našel přesný stav toho vzduchu, tak potřebuji dvě souřadnice. A ty mám. Takže když půjdu tady po té čáře těch 50%, tak zde protnu tu izotermu 30 stupňů. No a když už znám polohu toho stavu v grafu, tak můžu odčítat zbylé hodnoty. S chodou okolností tenhle ten bod téměř protíná tady tato černá lajna, která odpovídá měrné entalpy 65 kJ na kilo suchého vzduchu. Takže to můžeme zapsat. Potom velmi často budu potřebovat měrnou vlhkost, takže sjedeme dolů. No a tady to vypadá, není to úplně 13,5, ale třeba nějakých 13,7. To by mohla být měrná vlhkost. Tady samozřejmě vidím, že jedná se o grafickou metodu, takže určitá nepřesnost tady je, ale zase je to vykompenzováno snadností toho odečtu. Tím pádem jsme zjistili základní veličiny pro vlhký vzduch, které u většiny vypočtu potřebujeme. Když už tedy orientaci v Moliérově diagramu ovládáme, tak v dalších videích se podíváme na jednotlivé děje ve vlhkém vzduchu. Díky za shlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ příklady na vlhký vzduch ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených úloh. V ní určujeme různé veličiny vlhkého vzduchu, nebo rovnou počítáme celé děje, jako ohřev, ochlazování, míchání vzdušní, vlhčení nebo kondenzace. Pokud jsi strojař, tak si v této sbírce můžeš přibrat i řešené příklady na porodění plynu a pár. Měj se!